Sergeant, was in Gerasa, Benjamin, and Ross, a pitfall. The Nazi men came down, and they ran up a bomber. Mariona, a book to the French Christian, a Christy old gun, and he had to use the finger bag. It's just in there, the last of the ship, said, you know, what's the, say, that the Raz of America. And I'll tell you, she and I think Gerasa used to rather want to be in there, and he's been down. Minulém kole na našem skoře proběhovala civilizace Izraele. Jedna Jirka Průša, 11 Honza Ruška,
Wechselnach, Hunter-Lobrava, Stirnach, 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 Nemáme, nebude, až bude nový majitel, tak určitě bude. Bo, já mluvím, teď jsem přijel fotbalovat, přijde mají klub, klubová, hnojil, aby třeba se mohli dívat, co mají doma. Dej tam, dobře! Dobře! To je ono, jdi tam! Paďo, Paďo, Paďo! Přeruž ho, Paďo! Nesmí běhat! Nesmí běhat! Dobře, máme běhat! Dobře, musí to dávat! Dej to druhý od oteku! Jsme tě učili! Kurně, vole, taháš to furt stejně! Druhý od oteku to má dát! Jo, jsme to učili, vole! Zabej jinde! Dej si!
Teraz się tam! Dobrze, raj, raj! Sadzio! Sadzio! Otoczko, otoczko! Otoczko! Raj, Sadzio! Sadzio, skoczy to! Nie tam! Sadzio! Sadzio, Sadzio, dobrze! Edua! Dobrze, Dawida, raj! Leżesz to, raj! Dobrze. Oj, dobrze, Dane, dobrze, Filipe! Pojdziemy! Banan! To říkáš špatně, protože my jsme kupovali i zranění hráč a my jsme je opravili. Víš, jako my jsme dobrý primáři a to jsme pracovali. Ty pracoval. My jsme říkali, jde na houby, ať je vacinej. Jdi tam! Klidu, Vlasto, nechvátejte nikam! Vy jsou favoriti, nechvátej! Vyťaz, puzo! Pojď! Jdi tam! Sam! Hej! Ještě boj! Hej!
Pojďme se naposled, jo? Česká to bylo 13. Úplně, ale ne. Díky, a tady už ručka, jo? Díky. Hej, levaj, to na zálo, hej! Kde jsi? Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Nahoru jede! Nahoru jede! Na tryště! Nevadí, nevadí, dobře, Dube! Nevadí, nevadí, ale dobré, dobrý křižník! No, dostal jsem, vole, vynadán od jednoho hráče, kde jsem nebyl, vole, v Budějovici. Jo. Hlavu nahoru a pojďme hrát! Nemá nic, ano, to jsou Budějovice. Ne, ze svazu a ještě ten, já říkám, když budu profi, tak nepojedu. Když jsem amatér, tak jezdím. A to by si neměl. Stalo se po mně. Kde jsem? Říkám, já jsem, ale to má. No, když to, tak to nepojedu. Musíte jít za toho vaška, ale počítejte s tím, že to hlavně vyhraje. Vydejte si to už! V klidu, Jirko, v klidu! Pojď nahoru, Filipe, nahoru pojďte! Pojď nahoru! Dube! Dobře, Dube, teď! Natažo! Dobře, Dane, pojď. Láče, ven co, tak, pojď. Proti! Místo, proti! Tak ono, Filip! Dobře. Dobře, banán, dobře, proti jenom. Vystupujem proti. Dobře, Dube, otočte to. Dobře, Filip. Pojď! Pojď!
je tam byl tým, tak staň to, tak dále. Sobě a tak. Nevadí, dobře, dobře, Filipe, je to do prostoru, nevadí. Pojď, otoč to, dobře, dobře, hraj, neřeš to. Souboj, souboj. Za něj! Dva lidi održej, Cviták a já. Pak už je bude, ani jeden, potížit. To je dobrý, to starý dělat. Cože? Dobře, Honzo. Nevadí, nevadí, vem co. Tak, tak, Vlasto, tak. Vládě, tak, Venco, střed, Venco, pomozím tam. Filipe, za vámi je. Za vámi, souboj. Dobře, dobře. Honzo, má to písty. Dobře. Dube, mini souboj si hrál. Dobře, otoč. Tady bys měl góla, tak si na půlce, směješ se. Tak, vlastně. Ne, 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 hraj tam. Hraj tam chvíli. Podraženej, nechoď tam. Vlastně, vlastně. Jdi tam. Dobrý roh, dobrý roh. Vlasto, nesmí, jo? Jdeme tam, důra, skejno! Pojď, pojď! Souvej, souvej! Štýho, souvej! Honza, Tito. Pejdu, pejdu, nechvátej. Tito, pojď už to. Hezkej.
Dobře, ale dobře, Davide. Nevadí, nevadí, Davide. Dobře, dobře, Dané. Dobře, Vlasto. Za sebe, jo. No jasný to je, ale vole, oni dávají góla. Musí hrát. Badan, hraj, nevadí, otoč to, hraj! Tak. Tak, udržený, tak. Je to od brány, mládě. Tak, reagujte na to. Pojď, souboj, souboj! Dobře, dobře, pojď všichni. Ano. Hrej! Pojď. Že brůža padá, vole, na sílu, vole, to je, vole, tím stejný. A i tam byl tlet, ne? Může, dobrý, ok, ale... Je to 50 na 50. Je to papu, tlačí na něj, vole, on je pomalej. Nic, neřeší to, hraj! Hraj, Ondro, dobře, jdeme dál. Kouže, jo, 50 na 50. Když ho tam za triko, tak je to faul, to já nevidím. Jo. To píš dobře. Jdeš, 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 je jako zakecitáme, to samý. Dobře, dobře, dobře. Jste hlavní pořádatelé, nebo co tady vypracujete? A je rozhodčí. Hej! A dávám si myslím, že vy byste měli řešit pořád jako... A nemůžu mluvit jako v fotbalu? Hraj si to celé. Jde žalovat, vole. Super, no. Dobrý, tak mládě, tak. To je ono, mezi. Dobře, dobře, Štýho, dobře, jdeme, jdeme. Honzo, jdeme. Soboj. O to neřešíme! Hej! Hej! Neřeš to, Kubo! Hoď, Kubo, hrám, hrám, Kubo! Neřešíme, nic se neděje! Vládě, pojď ti Kubo! Já to zlapne, nelezu na mna! Vládě! Rozhoduje hlavní, vole. Hraj! Ty malba, co chce. Cože? Já to vidím, ale tak je rozhodně, vole, to. Budeš třeba firmy, tak budeš taky rozhodovat. No ne, vole. Jo,
Jdeme. Tohle, to je to. Jo, děj! Nevadí, Stivo, potoč! Nevadí, Majo, nevadí, pojď zpátky, pojď! Nevadí, jsem asi zvyklý, že do něj strká ze zadu, vole. Aby se dostal k ničiho. Dívej se tomu. Ne fotbal. Máš to rozehrávání tady. To je jejich rozehrávání, vole, před brankou. Vláci. Když udělá chybu a on mu dá znova balon, jo? To je hrozně těžké. Nešaj na ně, bez faulu. Dobře. Jirko na těsno! A těsno hráče úplně! Míra to samý! Dobře, tady je hlubé! Tady 14! Vůbec nejde do pohybu! Jdeme! Dobré to! Mine to! Nejsi to! Prodržíme. Znova na těsno, každej. 17. Ale 11 volná. 11. Hejno, dobíháme.
Šusto, Šusto, dobíháme. Vysoko, daleko, vysoko. Dobře, Dane, dobře. Jste znova zodpovědně, každý hráče. Jirko, na těsno. Vůbec nesmí do pohybu. Každý má svýho. Na špičky, pojď, na špičky. A ven. Dobře, a znova. Štího. Pojďte znova na těsno. Jdi to kopnout. Pojď. To je krátký, jako to kopele. Dobrý.
klidu, pojď ty, jo. Tylo, halva, jo, halva, jo. Filipe, jo, halva, pojď ty, vejš nahoře. Dobrý, stáhni to, klidu, jdeme. Záda, lepí záda! Dobře, ale jde to. Nevystupuj, budeš si zákaz na půli, druhou, to ti udělám o poločase. Budeš žádný nuk do půlky, když se točíš, tak tě nestřídám. Nevíš, já mám to, já tě stáhnu. Nebav se, hraj! Dobře, Dube, těžký. Pojď, souvej, vítěz! Nerozhazuj rukama! Lidi, nekomentuj mi to. Dobře, Dube. Pojď. Super hlavku, pojď dobře, pojď, příště to vyjde. Nic se neděje, pojď dobře, tak, dobře, dobře, jdem. Špílo, jdeme, nevadí. Vládě, souvejte si to. Honzo, dobře, jdeme. Jdeme, Vládě, pojď. Filipe, pojď, jdeme, nevadí. Pojď, šlapeme. Pojď, prosadíš to. Te otočíme. Jiro, hraj ho na těsno. Pojď. Dobře, souvoj. Dobře. Souvej, souvej, Štivo. Dobře, Dube. Souvej, Štivo, ještě pojď. Vytusni, tak. Po postavení, tak. Jo, super, dvakrát, ne, jednou jo, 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 a ono to vyjde třeba, jo. Dube, raj, dej to tam, do prostoru. Dube, do loží, a je to míš, Dube, do prostoru, tam. Raj, chci Dube, raj. Mu naložil ramenem. Pojď, potoč to ještě. Raj. Simuloval jenom. Nevadí, ne, dobrý. Venco, hraje, Venco, pojď. Hej. Tak, Dané, tak, to je ono. Souvej, souvej, Dané. Souvej, souvej, Filipe, před, tak, Štílo, cukni, tak, rádě. Pojď, Pařo! Dobře, ty. Tam
Dobře, dobře, jdeme, jdeme, Venco. Tak. Proti, proti! Jde tlačí. Proti! Proti! Listobo! Zíťaz, musíš proti. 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 Mě nezajímá. Já chci, abys šel jenom proti. Míro! Kurva! Jako to jsi udělal sám, nebo já? Hej! Budete dostal nandáno, se na to podívejte, dáme na video. On nandal ty vole jak... Tak asi moc není, že může hrát, ale... Na mě si tady neťukejte, hrajte dopředu, vole. Nahoru to hraj, už nahoru. Hraj to dopředu. Dobře, hraj, hraj, hraj. Dobrý balón, otoč to, hraj. Dobře, Filipe. Dané, dobře, dobře, jenem, otoč. Otoč, dobře, dobře, Dané. Dobře, Vlasto. Dobře, Jirko, vítání. Dobře, dáme Fidu.
Dobře, Venco, Venco, hrajem, Venco. Venco, máme standardku. Pojďte na těsno! Počkej. Nevadí, nevadí, couvej, couvej, Duka, couvej, nevadí, Dube, couvej, Filipe, nevadí, hoď to. Pojď podrž to, nechvátej. Řady, řady, hrajou, čovnej to, Kuzo, Kuzo, Kuzo. Dobře. Zase už vládějí kraviny. Ach jo, my se hráli dopředu, ty vole.
A ne, dozadu. Zváci. Cheese!
Takže špatný duel. Že máte tady furt volný, ty vole. Tam zachrápal, ty vole. Máme tady mobil.
Ale
Začala vejška, ještě nezačala škola, ne? Praha. Nezačala. Ještě ne. To jsem do Prahy. Přímo do školy. Cože? No je strbá, příští týden. Nebude. To je vysvobozený. No? Ne, nebude. No tak vás ho jezdíme, jezdíme! Národ, národ, Filipe! Národ!
Hrvatsko fauly! O, nevadí, nevadí, Honzo, dobře. Pojď místo, no, to mám hodně. Ne, jo, odmah to, pojď. Dobře, dobře, Honzo, dobře. Kolego, pojďte. Pojď, Dube, jdeme, jdeme, pojďte, chceme hrát. Hej, Štýlo, Štýlo! Saďo! Saďo! Děláte mi krapáci! Super, Majo, super! Ale jezdíme, nepřestáváme! Místo, abyste hráli dozadu, tak si to tady rozehráváte a přijdete o míču, ale jste v prdeli a už se nikdo nevrací. Tak, tak nějak to je. Ale... Pojďte na těsto, mluvíme na sebe! Otočane, otoč! Pojďte, bez pohybu nepustíme! Kdo to tady ztratil, ten míč blbě nahrál? Otoč to, tak, jdeme ven co, hrajeme, hrajeme, Dube, hraje. Tam byl offside, ale. Hele, dej, tam byl offside. Hele, tam zachrápal rozhodčí, ty vole. Vez si to, Dube, pojďte. Pojď. Pojďte, zkus to, zkus to. Jdi tam. Ale netěsno toho hráče. Rozhodčí, měl jsi tam offside teďkon. Ale jo, ty vole, tady je vidět krásně. Dube, otoč se, hlejte. Hladě. Dane, pojďte na těsno hráče. 16, hej!
Pojďte na těsno! A co hraje, ty vole? Dane, zkus to! Oj to bacha, půjde! Doprava, doprava, Tome! Doprava, doprava, oj to bacha! Bacha na rozehrávku! Bacha na dobíhání! Nestřepeční. A! Otoď! Jiro, ne! Jiro! Pojď Vlasto, Vlasto, jdeme! Ale co tam dělají za kraviny, ty vole? Oni je prostřed... Prostřed kořiště děláte takový kiksy, ty vole. To hrajou, ty vole. Jiro, nalez dopředu, zůstávej vzadu. Nalez tam vůbec. Prostřed kořiště takový kravince, ty vole. Svět neviděl to. Pojď, Benco, jo. Benco, hraj. Vyhodněte hlavy a hrajte. Přímo. Pojď. Otočte to a hrajte. Ještě není nic nadzenýho. Tak hrajte. Pojďte koláno, jedeme, jedeme. Jdeme, jdeme. Musíte pak kat, ale hrát. Já. Pojďte ještě hrát, bro. Ale pořád, pořád držíme. Ne, my pouštíme nic! Zatáhne, hraj dál! Kurně využij to přečíslení! Nebo že máš standardku! Pojďte znovu na to odpovědět! Bože, že má, vole, tu sílu! 16! Prdele, vole, první zatáhnutí, vole! Kdo má 16? Pojď, Zitě! Pojď! Byl to snad hrál, ten hráč? Byl tam. Kolik vteřin tam máte? Kolik vteřin je? 10 vteřin. Ten hráč to nehrál. 10 vteřin je na vodnávání. To vás snad naučili. Jo.
Jo, tam nikdo není, ty vole. Ale ty vole. Těžký, pojď! Ten zodpovědně, pojďte ještě! Hrábneme, pojďte! Pojďte jezdit! Pojďte hrábnout, dáme to! Zvládneme, pojď! Pojďte to zvládnout! Baráne, kurva, daj, soustříte si náru a neřeš se furt, kdo kde byl. Pojďte, pojďte, kovářo! Tak rozhočí, vole, teď další. Dal do obličeje, teď kon tam, vole. Yeah.
Pojďte, pojďte, ještě zodpovědně. Pojďte, hrabné ještě. Pojďte, dáme to. Komu vole, ten nepřenejší ten kvor. Nebo nemyslíš, nic nemyslíš. Dáme zadarmo, vole, to je neskutečný, ty vole. Pojďte, pojďte zodpovědně! Kouka, že dáme zadarmo ty vole. Otoč, otoč, Venco, otočte to! Stouvej, stouvej! Otoč! Pojďte, Kovářo! Pojďte ještě, Rado! Pojďte ještě! Lukáš, jednička, center, nebek! Souboj! Maria, co to bylo? Co to bylo, ty? Dobře na to. Pojďte, pojďte, otočíme. Dobře, stačí. Pojďte, chceme, chceme ještě! Ježišmarja, co tam dělá, ty vole? Okay.
Pojďte kovářovi rábem! Pojďte to vyměřit ještě! A jo, pozor, jo. Pojď, pachá, rozehrávka. Rozehrávka, kapitán! Pojď, Dube, to pojď, Dube, pojďte kovářům ven! Venco, zůstaň, Venco! Zůstaň tam, Filipe, zůstaňte tam, na špici jenom. Vás to bana, jenom balón za ně, jo? Pojď! Daj! Super, pojď! Je to písky, nebo? Dobře, Honzo, hraj! Honzo, hodno tě, hraj! Řekl ti, hlavo! Pojď, Dube, hraj! Dobře! Pojď, musíme hrát! Sám, Honzo, sám! Dej to tam! Pojď, dej to tam, souboj! Tam! Musíme... Zára! Sám, Dube! Jan
to jde pozdě tohleto. Začali 26. A jo, já jsem to neviděl. Kiksy hrozný tady dělali, vole. Tak nemůžou hrát, ty vole. Nezodpovědnost. Jsem nelesem vůbec, jsem neles. No a kam je, to musím uklidit a ještě natočit. Zbytečně držejí míč v prostředku a dělají tam hrubý chyby, vole. To musí rozehrávat rychle dopředu, vole. Nehrát, ty vole, to je hrůza. Vidíš nějakou střelbu na bránu? Vidíš nějakou střelbu? Aby někdo vystřelil, vole, zavápnem někdo, že to popřel a vypálil. Nebo udělal nějakou standardku, vole, nebo oni nedají centr do vápna. To je jiné, fábor. To si nedají centr do vápna, to vidíš. No. To jsou základní, vole, tyhle poznatky hry a to oni neumějí, vole. Jsou to hráči zkušení, kteří tady hrajou kolik let už spolu. Ta osada toho mačaku tady pořád je. Už tam nezalezou ty, na co tam stojí. Tak jo, koukám na fotbal taky nějaký let, nějaký rok, tak už něco taky vím, vole, ne? Jdu dolů, tu máš. Hrubý chyby, vole, hruška tady. Dneska není fotbal v opičkách nebo nějakým drbání. Dneska je o pohybu a o rychlosti přihrávky.